Jak si co nejlépe nastavit záměry a přání pro nadcházející rok nebo nadcházející období? Jeden z principů, který využívám, přináší velkou hloubku, moudrost a smysl do našich záměrů a přání. A v tomhle videu ti prozradím, který to je. Protože když si nastavujeme svá přání, své záměry, své cíle, velmi často využíváme to, že se podíváme, kde jsme právě teď, co máme za sebou a kam se chceme posunout. A zpravidla se díváme na následující období v horizontu měsíců nebo v horizontu následujícího roku. A rozhodujeme se tak z naší aktuální pozice, kde jsme právě teď. Já ti teď prozradím jeden z principů, který pomáhá úplně změnit perspektivu, a jak už jsem říkala, vnese do tvých přání mnohem větší sílu, hloubku a význam. Co to je? Když se díváme na plánování následujícího období, doporučuji nejprve přestat řešit následující období a podívat se na to, kde chci být za hodně let od teď, za desítky let od teď. Ani ne za pět, ale podívám se tak nejdál, jak to jenom jde. A za 20, za 30, záleží, kolik nám je let a podle toho se díváme tak daleko, jak si zhruba myslíme, že se můžeme dožít, jakého věku, respektive po jak dlouhé období chceme být tvořivě činní. A tak chci i tebe pozvat, podívej se na to, kde chceš být za 10, za 20, za 30 nebo i za víc let v oblasti tvé aktivity, práce a poslání, v oblasti tvých vztahů, což zahrnuje partnerské vztahy, rodinné vztahy, přátelské nebo i další pracovní vztahy. Podívej se na to, co si přeješ ve svém životě vytvořit pro sebe, jakou kvalitu života, jaký styl života, pro vztahy s tvými blízkými a dalšími lidmi tvého života a i pro tvou aktivitu a práci a to, co do světa dáváš skrze svou činnost. A když si pozveme tuhle perspektivu, tak najednou úplně jinou optikou můžeme vidět i to následující bližší období v horizontu měsíců a v horizontu let. Najednou se rozhodujeme z úplně jiné perspektivy a tenhle nadhled je obrovsky zdravý a smysluplný, protože někdy se zasekneme v tom, že plánujeme prvních pár kroků na to, co se děje teď, z perspektivy, kde jsme teď. Ale když využijeme naší schopnost vizualizace, představivosti a nadhledu, a podíváme se na mnohem delší časový úsek, tak to najednou vnáší i jinou perspektivu do toho, co se děje právě teď. A současně vím, že je to i obrovsky užitečné, když třeba procházíme nějaké náročné období a teď je to velmi složité, teď je to velmi bolavé, teď je to velmi vyčerpávající, tak samozřejmě víme, že za 10, 20, 30 let už to nebude tak akutní, tak bolavé, tak palčivé, jako to je právě teď. A i v tomto smyslu ta perspektiva nadhledu přináší obrovské obohacení. A tak tě chci pozvat, podívej se rovnou teď na to, kde sám sebe nebo sama sebe vidíš za několik desítek let. Nejenom za rok, nejenom za měsíc, ale za několik desítek let. A co to pak znamená pro to tvoje aktuální období právě teď? Co to znamená pro ten nadcházející rok? Co to znamená pro nadcházejících pár měsíců? Co to znamená pro nadcházející týden? Protože ve výsledku je to právě už dnes a tento týden a tento měsíc, kdy tvoříme, kým budeme za dalších třeba 30 let. Pokud tě k tématu zajímá víc, tak já provázím kurzem Jak žít své sny, kde se dozvíš mnohem víc k tomu, jak praktickým způsobem uchopit
své přání, své záměry, své vize. I to, jak je vůbec najít, protože vím, že mnoho lidí své záměry teprve hledá, respektive nějaké má, ale říká si třeba, to je takový nemastný, neslaný, není to úplně ono. A já tomu rozumím, já jsem taky ve svém životě měla období, kdy jsem teprve hledala, co to je, co mám dělat v pracovní oblasti. Když jsem byla na vysoké škole před lety, tak jsem řešila, co budu dělat, aby mi ta práce dávala smysl, aby mě to bavilo. A roky jsem nenacházela odpovědi. Naštěstí se bavíme o minulosti, která je starší čtvrtstoletí, ale samozřejmě tahle otázka může být aktuální pro mnoho lidí. A další oblasti našeho života, když jim nedáme záměr my, tak jim většinou dají záměr okolnosti našeho života. Což někdy může být fajn a někdy to může být něco, co si ale vůbec nepřejeme pro sebe. A proto skutečně vnímám, že je důležité pro ty, které to oslovuje, že to není celá populace, ale pro lidi, kteří jsou v mém okruhu, to většinou oslovuje. A je to přání žít svůj život se záměrem, žít svůj život smysluplně, žít svůj život tvořivě. Nebýt jenom výsledkem toho, co se děje kolem mě, ale současně do toho vstoupit tak, že svůj život tvoříme vědomě. Své vztahy tvoříme vědomě. A práci tvoříme vědomě. Svůj životní styl si vybíráme a tvoříme vědomě. Protože my vždycky tvoříme, akorát někdy nevědomně, podvědomně, reakcí na to, co se děje kolem nás a co je uloženo v nás z minulosti, anebo si stoupneme do pozice tvůrce a začneme vědomně ovlivňovat, jak vypadají naše vztahy, jak vypadá náš životní styl, jak se realizujeme v oblasti aktivity a řekněme jakoby služby tomu a těm kolem nás. A tady je za mě velmi důležité a smysluplné využít potenciál, který jako lidi máme, a to je schopnost vizualizace, schopnost tvořivě si stoupnout do své životní role a vědomně ovlivňovat a tvarovat, jaký život žijeme a jakou stopu za sebou necháváme. A pokud možno, to dělat současně tak, aby nás to bavilo. A samozřejmě, aby nám to dávalo smysl. A pokud chceš v tomto ohledu další podporu a příležitost se do hloubky zamyslet, kam směřuješ ve svém životě, co si přeješ tvořit, co si přeješ změnit a jak to udělat na té praktické úrovni, jak změnit svá vnitřní nastavení, jak k sobě přitáhnout to, co si přeješ žít a jak to uchopit v té realitě každodenního života, tak o tom všem je kurz Jak žít své sny, do kterého tě ze srdce zvu. Aktuálně v době, kdy natáčím tohle video, tak jsme i v období, kdy jsem se zcela výjimečně ho rozhodla i provázet. On je to online kurz přibližně na měsíc takového průběžného a něco intenzivnějšího studia. A dá se to rozložit i na delší dobu podle toho, jak kdo má čas. Ale já zanedlouho tímto kurzem budu provázet a poskytovat svou podporu ve formě odpovědí na otázky. A současně budeme mít uzavřenou skupinu virtuální na Facebooku, kde účastníci můžou i sdílet a podporovat se navzájem a inspirovat se navzájem, což je krásná přidaná hodnota. Takže pokud tě to láká, využij i této příležitosti, protože je to za mě mnohem silnější, když máš ještě tuto dodatečnou hodnotu k tomu a neprocházíš kurzem jen sám či sama, ale i ve skupině dalších lidí. A to se blíží, to začne 10. února a já se na tebe moc těším.